Dobrý den, mám tady další videjko ohledně mé bývalé výroby, jenom vysvětlení slova konvex, čočkový výbrus. Tři mé slavné výrobky. Klevánk, mačeta paránk, sekáč paránk. Pak jsem měl různé goloky, piry a další sekáče. A to teď není podstatné. Všechno je to o úhlu, sklonu, břitu a velikosti vepsaného radiusu. Pokud vám to zní moc odborně, tak jenom tolik, kolik to zabombírujete. Slovo mírná čočka znamená, že se to tváří skoro jako plochy, ale je to malinko do radiusu. Jestli si teda rozumíme, doufám, že ano. Můžu potom někdy ukázat nějaký průnik a tady je to kompletně konvex po celé ploše. Takže je to velice mírné. Normálně byste s tím uvařili oběd, uřízli si chleba. Je to úplně jedovatá potvora. Možná to takhle uvidíte na tom čele. Takže tohle prostě jde jenom o to, jakým způsobem chcete ty svoje nástroje používat, jak moc je chcete zatěžovat, protože i ti Indonézané mají určitý způsob práce, který my tak nějak nechceme slyšet, a viděl jsem lidi, co s tím mlátí, jak hluchej dovrat. Prostě chybí zase ty pracovní návyky. Proto se výrobci častokrát chrání tím, že když vyrábějí výrobky současným uživatelům tohodle bushcraftového survivalového hnutí, tak je předimenzují a udělají výbrusy schválně jako kopyta, aby neměli reklamace. Raději budou riskovat ztrátu zákazníka, než pomluvu, že jste už vyštípali, ohnuli nebo nějak poničili, ve smyslu, no ono mi to nevydrželo. Tak prostě obchodní oddělení musí zvažovat, jaké dá požadavky výrobě, aby nebyly reklamace na jakost toho nástroje ve smyslu vyštípání. Tak proto si kupujete kopyta. Proto vám je já spravuju a snažím se z toho zase dělat řezací nástroje. Je to prostě jenom proto, že si vás obchodáci vyhodnotili jako bandu nešikovných hňupů, kteří si svou jakoby nešikovnost jdou trénovat do lesíčka za barákem. No, jsem úmyslně hnusný, nicméně pokud neděláte s nářadím každý den a vytáhnete ho jednou za měsíc, tak kde si myslíte, že se vezme ta vaše zručnost? Prostě nemáte odpracováno. Každý, kdo pracuje každý den manuálně s nějakým nástrojem, tak získá určitou zručnost. Vy tu zručnost nemáte. Vy máte jenom sny a toužíte si žít svůj sen. Naprosto cajk, dělejte to, ale opatrně. Opatrně, protože už jsem viděl příliš hodně lidí, co si zasekli nože anebo sekáče do vlastních končetin. No dobře, upřesním to, včetně mě. Když jsem byl mladý kluk, tak v tom mladickém nadšení jsem si loveckou moru zatnul do holeně. Do dneška tam mám díru. Takže ano, znám to z vlastní praxe. A co se týče nešikovnosti, mé ruce jsou pořezané, plné jizev. Sem tam se hol nezadaří. Tady jsou vidět ještě jizvy. Nedávno jsem se pořezal, kreten blbý, když jsem balil balík a vlastním nožem jsem se podříz, jako husa. Jo. Takže i mistr Šlejfíř dělá kraviny, ne že ne. No, užijte si hlavně den. Užijte si ten den a ty hračky jsou jenom proto, aby ten den byl hezčí. Tak to je.